Možná jste to z okolí Trendy, přátel, v posledních hodinách a dnech zaslechli. Už jsi byl na Clubhouse? Co tomu říkáš? Slyšel jsi o tom? V mém okolí se otázky stupňují. A byť jsem si zpočátku byl téměř jist, že se jedná o odkaz na nějakou pololegální dance party, teď už vím, že je to název nejžavější sociální sítě současnosti. Vstup existuje pouze na pozvání a uvnitř nečekejte lehtivý či šokující obsah, ale především a dominantně mluvené slovo. Jedním z těch, kteří v Česku Clubhouse vyzkoušeli, je i Johnny Machet, kterého zdravím a vítám, přeju ti dobré ráno. Krásný ráno. Tak pro lajka, co to teda ten Clubhouse je? Další sociální síť, kde akorát nemůžeme sdílet videa, fotky, psát komentáře, posílat si žádné soukromé zprávy. A jediné, co děláme, je, že komunikujeme hlasem. Takže klasický, starý, oldschoolový volání. Akorát prostě mezi jedničkama a nulama. Přesně tak, možná. Pro mě osobně to je zajímavý tím, že v této době, kdy nemáme možnost se potkávat s přáteli, chodit na konference, čerpat různé informace z konverzací se zajímavýma lidma, tak právě na této platformě se častokrát můžeme buď jako posluchač účastnit velice zajímavých rozhovorů na témata, která nás zajímají, a nebo se dokonce zapojit, což je právě ten rozdíl oproti populárním podcastům, kde jenom poslouchám a pasivně přijímám informace, že tady takzvaně zvednu pomyslnou ruku, moderátor mě přizve za ním nahoru na pódium a já se s celou tou partou účastníků můžu bavit. To je prostě taková jako hospoda vlastně. Je to taková onlineová hospoda. Taková hospoda, kde někdy těch keců taky hodně, někdy jsou významný, někdy mají nějakou podstatu. Jenom mi se teda nestává, že bych přišel do hospody, kde by seděl zrovna Tomáš Čupr, zakladatel třeba Twista a spousta dalších lidí, kteří řeší investice a řekli, čau, pojď k nám, sedni si a pojď se s náma o tom bavit. Takže v tomhletom je to podle mě zajímavé. No, teď je to podstatný. Jak se do té sítě člověk může dostat? Jak se může připojit? V současné době to má dvě pravidla. První pravidlo je, že musí být majitel iPhoneu, protože to nefunguje pro Android a další systémy. Mm-hmm. A druhá věc je, že vás musí pozvat někdo, kdo už účastníkem nebo součástí Clubhouse je, protože každý nově příchozí má dvě pozvánky, které se mu časem aktualizují za nějakou aktivitu. A tohle je vlastně jediná možnost, jak se dostat právě tam. A když teda se vrátím ještě k tomu obsahu, zmiňoval jsi vlastně ta jména respektovaná v oblasti investice, ale co jsou další ta témata? Je to fakt všechno takhle plnohodnotný? A nebo je tam někde opravdu i ten balast třeba, který je ale fajn, protože z toho balastu lezí, je to prostě ta hospoda a to je to, co nám jako reálně chybí. Ze začátku první 2, 3, možná 4 dny si to doopravdy drželo nějakou nebo tematický okruh připomínající konferenci, protože Petr Mára tam mluvil o technologiích, spousta lidí z marketingu tam řešila potenciál této sociální sítě, co to znamená pro komunikaci hlasem, jak se to dá využít, řešili si tam reklamy, majitel restaurace Dyše tam dokonce založil první růmku, která řešila, jak odkomunikovat nový produkt, který oni budou launchovat. Takže byl takový dost odborný, ale čím víc lidí tam přicházelo, tak tím víc se tam objevovaly růmky na témata Bravo poradna a dobrý takový, řekl bych, svět teenagerů, kde si lidi spíš povídají a jsou rádi, že si můžou povídat s někým, koho neznají. Co z toho expertního hlediska bude do budoucna převažovat? Vydrží tam ten Petr Mára, Tomáš Čupr a tihle, anebo nakonec to bude ten TikTok do jistý míry? Já nemám věšteckou kouli, takže si nedovedu tak z toho, jak vídat, to, no. Ale podle nějakých teďkon vzorků chování, jak to tak jako vnímáme a čím víc se s lidma bavíme, jak buď ztrácíme zájem nebo objevujeme, kdy se tam jako jít nakouknout, tak podle mě se to spíš vyprofiluje tak, že lidi, kteří mají co říct, si budou hodně vybírat, kolik času tam budou trávit, protože první dny jsme tam opravdu byli 4 až 6 hodin ve směs všichni, jak to bylo nový, neokoukaný, člověk zkoušel. Velice... Hlavně má čas v téhle době, že to zapne. Právě nevím, jak dost lidí na to nadával, že má spoustu práce a teď jako zabíjí čas tam. Ale co je velice zajímavé, tak jsou místnosti právě třeba z Ameriky a okolních států, kde furt se snaží řešit zajímavá témata. Právě i velcí odborníci. A podle mě to bude tím směrem, že člověk si vybere, kde kdo bude mluvit, na jaký téma, nebude tam trávit 6 hodin, ale půjde tam vlastně na hodinovou konferenci, poslechnout si zajímavý speakery, zajímavý téma, něco se dozvědět a pak to zase vypne a půjde žít normální život. Sociální sítě si myslím už dávno nejsou jenom svoboda, ale taky tvrdý biznis. Jak je na tom Clubhouse s reklamou? Má tahle síť inzertní potenciál? Nevím, jako potenciál určitě má.
Inzertní nevím, a co řeší oni v současné chvíli, tak je monetizace pro tvůrce. Buď aby přitáhli ty největší světové jména, protože vyprávět někde hodiny něco zadarmo, prozrazovat nějaké svoje znalosti se asi ne všem vyplatí. A je to vlastně jako jeden z bodů, který oni teď primárně řeší, aby pokud tam někdo bude trávit čas, tak aby to dokázal monetizovat. A už existují nějaké ty způsoby vize monetizace? Jsem si začal hned počítat v hlavě, jako tam vstoupit, jak to kolik by to hodilo, třeba stovka? Tato ranní relace, ale v současné chvíli... Já bych jel i celý den klidně, mě to nevadí. V současné chvíli není nic, co by nabízel přímo Clubhouse, ale jsou určitý postupy, který kdokoliv, kdo tam je, může zavést, aby posluchače donutil zaplatit za obsah, který jim přináší. Ale není to nic, že byste klikli přímo v platformě na jedno tlačítko a tím zařadili, že třeba monetizujete tuto místnost určitou částkou. Jsme ve volebním roce 2021 v Česku. V Německu vidíme, že Clubhouse využívá Christian Lindner na politický marketing. A objevuje se už něco podobného v Česku, že najednou tuhle komunitu chce zaujmout nějaký politický spektrum. A je to pro politický marketing prostě dobrá platforma? Mně připadá teda, že jo, ale to je můj pocit úplně jako vzdálený. Nejsem politický marketér, ale jedna z prvních větších zajímavých diskuzí byla doopravdy politický marketing, kterou vedl Martin Hošek, a trvala zhruba hodinu. Na pódium se vystřídalo plus minus 6 speakerů, kteří mají právě zkušenosti s politickou kampaní v České republice. A závěrem bylo nás tam v té době pár desítek posluchačů, proto byly ty první dny, tak když jsem se bavil skrz nějaký messengery a tak dále s lidma, kteří byli jako já v tom publiku, tak především s těma mladšíma, kolem 20 let, kteří už jsou voliči, tak výsledek za ně byl, nikdy by mě nenapadlo, že před spaním budu hodinu poslouchat politickou diskuzi, protože veškerý ty formáty, který buď v televizi, na YouTube, kdekoliv jinde vidím, mě nějakým způsobem nezaujaly. Ale tady to bylo velice zajímavé, když jsem se vlastně do něčeho chtěl doptat, tak jsem dostal tu možnost a vlastně mě to hodně bavilo. Což mě přesvědčilo, že pro určitou generaci to rozhodně může být velice zajímavý, a v následných dnech se jenom poukazovalo, že tohle je jedno z témat, které tam je téměř každý den. No, dá se tedy předpokládat, že Clubhouse bude mít rozhodně dlouhodobější trvání i vzhledem z tohohle hlediska a vzhledem k tomu, jak se dá využít. Poslední věc, než jsme dneska rozebírali na TikToku, už je vláda. Už je tam vláda taky na tom Clubhouse? No, já jsem to včera objevil. Jo, na Clubhouse, na Clubhouse je vláda, no, na TikToku. Už mají TikTok, tak teďko ještě musí najít někde nějaký peníze, aby vstoupili do tohohle, ne? Tak naštěstí Clubhouse je zadarmo, stojí to jenom tu jednu pozvánku, kterou vám může pozvat nějaký kamarád, poslat. A druhá věc je, tak jediný, co potřebujete, moderátor. A vláda má spoustu lidí, kteří umí mluvit. No jistě. Nebudou muset schánět. To je otázka času jenom. Řád. Přesně tak. V pondělí to hlásíme. Děkuji mnohokrát, Johnny Mašet alias Jonáš Čumek byl naším hostem a dívali jsme se na Clubhouse. Díky moc. Děkuji za pozvání.